Hodíme klacík? Hodíme ho? Tačí. Tak. Kde je? Kde je? A. Teda. Načumin. Tak je šikulka, ano. Kde je klacík? Dík. Kde je klacíček? Tak je hodná. Přines mi ho. Tak je hodná, ano. Dáme ještě? Hop, hop. Hop. Jsme poprvé za 7 let, co dobrovolně aportuje. To je šikulka. Ty jsi ale šikula. Tak je hodná holka, ano, ano. Ne? Klacíček přines. Hečísku. Klacíček. Ty vole.